Kybernetické útoky na Sony a podvody pomocí deepfake videí. Jsem Vlaďka z Assetu a přináším vám novinky ze světa digitální bezpečnosti. Společnost Sony se zabývá kybernetickým útokem, v rámci kterého se na hackerském fóru zatím objevilo 3,4 GB jejich dat. Uniklá data obsahovala podrobnosti o platformě SonarQube, certifikátech, službě Creators Cloud, zásadách reakce na incidenty a další. Sony se potýkalo s výraznějším kybernetickým útokem již v roce 2014, kdy severokorejští hackři pronikli do společnosti Sony Pictures ve snaze cenzurovat promítání filmu The Interview. V říjnu také Sony informovala současné a bývalé zaměstnance a jejich rodinné příslušníky o narušení bezpečnosti, které vedlo k odhalení osobních údajů přibližně 6800 osob po zneužití zranitelnosti nutného dne v platformě Moovit Transfer. Takové útoky opět ukazují důležitost sledování aktuálních hrozeb a včasné aktualizace systému. Největší světový youtuber MrBeast a dva moderátoři BBC byli zneužiti k internetovým podvodům v deepfake videích. V minulosti byly deepfakes využívány především cílení na vysoce postavené cíle, jako jsou politici nebo velké korporace. Situace se však výrazně posunula a umělá inteligence dokáže generovat realistický obsah s využitím otevřeně dostupných dat, jako jsou profily na sociálních sítích, co lze využít při pokusech o vydírání běžných osob nebo pro podvodnou reklamu. Na místě je opatrnost. Pokud sdílíte nebo sledujete nějaké video, všechny informace je nezbytné ověřovat. Zároveň myslete na ochranu svého soukromí a profily na sociálních sítích nastavte jako privátní. Případně zvažte, jaký obsah o sobě sdílíte veřejně. Z aktuálního dění ve světě digitální bezpečnosti je to vše. Pro více novinek sledujte digitalsecurityguide.cz a naše sociální sítě. Asset. Digital Security. Progress. Protected.